Takže lidi, šíří se mi tady jeden dotaz, proč necvičím nohy? A lidi, to je úplně jednoduchý, proč já necvičím nohy? Protože já mám na to fotbal, takže já nohy cvičit nemusím, ne? Takže čau lidi, vítejte u mého nového videa. A dneska si řekneme, proč je tak strašně důležitý cvičit nohy. A samozřejmě lidi, nohy jsou základ, takže když chcete postavit pevný barák, potřebujete mít pořádně pevný základy, takže nohy jsou ten základ, který je strašně nutný postavit a bez něj to jde strašně těžko a pokud necvičíte lidi nohy, tak se o strašně moc ubíráte. A to si v tomhle videu přesně dneska řekneme. Ukážu vám teda můj leg day, který já dávám a myslím si, že úplně skvělej, zničám nohy. Strašně lidí se té bolesti vyhýbá lidi, ale já vám řeknu tajemství. Víte se. Já tu bolest těch nohou mám strašně rád. Protože jak to bolí lidi, mám pocit, že jsem odjel skvělý trénink. Takže dneska teda trénink nohou, takže nakopáváč, ať lítají pořádný rakety, protože trénink nohou je hodně hard. Pošlu tam teda na moji modrou vodu a jdu si trochu nahypovat. Takže na zdraví lidi. Jsme ve fitku a jako první co si dáme dřepy, který budeme mít na kvadricepsy. Takže dáme teda dřepy a dáme to super serku se sisi dřepama, který vám tady jsou úplně skvělý, ukážu vám je. A teď si dáme klasické dřepy ještě s osou na rozličení. Takže let's go. Takže lidi, už teda máme za sebou první rozhřívací sérii a když už máte těžší váhu a jste sami k gymu, tak doporučuji tyhle věci. Protože jsou opravdu skvělý, protože kdybyste spadli, tak to nějak aspoň zachytí a nezlomí vám to úplně všechno, takže když jste sami k gymu, tak určitě tyhle věci doporučuji a já jdu teda první stovečku. Lidi, opravdu fire, vyzkoušejte. Takže teď dáme 120 a pak budu ubírat. Takže lidi, dřepy a jste si dřepy hotový, takže kvadricák odjetej. A teď se přesuneme na hamstring a zadek. A to docílíme tady rumunskýma mrtvýma tahama. A tohle teda pojedeme hlavně lidi bez bot, to jezděte. Když teda nemáte nějaký speciální boty na zvedání, tak bez botem je lepší. Takže já si dám teda rumunský mrtvý tah, pak si dám ještě asi leg press široký, plítka a nohy hotový. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams. We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? My strife, my right.
to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where, am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams. Takže teďka nejdeme, nebo jedeme ramena. A dáme si teda pěkně těžký, protože nohy byly těžký a ještě teď mě bolej, co tak chodím. A teď si dáme teda těžký ramena, dáme si teda tlaky. Pak si dáme zvedání takhle, nevím jak se jmenuje, a pak rozpašky. A jo. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift, oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Proč teda lidi cvičit ty nohy? Proč je tak důležitý? Mám tady pro vás 4 body a pomalu se k ním vrhneme. A jeden z těch málo známých důvodů, proč byste nohy měli cvičit, a pro mě ten nejzásadnější je, že když cvičíte nohy, tak vaše tělo vylučuje testosteron. Nějaký z vás určitě ví, že to je hormon, který dělá to, že jsme vůbec muži, že nám rostou vousy, daří se líp svalům než ženám. A čím víc tohle hormonu máme, tím víc se budou svaly, rostou vousy a takový ty mužský věci. Takže samozřejmě náš úkol je ho mít co nejvíc. Lidi, kteří sypou, berou steroidy, tak si ten testosteron ještě dávají navíc. Takže my ho chceme taky, aby jsme ho měli co navíc. Naturální forma, jak se vybudovat, je, že když budete cvičit nohy, protože když cvičíte jakýkoliv sval, do vašeho těla se vypuští teda testosteron. A jelikož jsou nohy obří partie, vlastně tam je minimálně polovina svalů na vašem těle, tak samozřejmě tvoří taky strašně moc testosteronu. Tím, že budete cvičit nohy, pomůžete tím, aby vám třeba rostly i biceps, prsa a prostě všechno vám poroste, protože budete mít víc testosteronu. Takže proto jsou nohy takový strašný základ. Druhý bod, co si myslím, je estetika. Prostě jenom, když budete už nějaký větší, tak ty fotky, tady vám dám prostě nějaký meme fotky, jak vypadají lidi, co nemají nohy. Prostě veliký Včko a pak chicken legs. To taky vůbec není lidi správný. A já myslím, že vy to taky určitě nechcete. Takže tohle jsou 2 důvody. A lidi, většina lidí, kteří jsou naturálové, mají problém, že když jsou vysekaný, tak váží strašně málo kilo. A tohle je teda 3. důvod, proč byste měli cvičit, je, že nohy jsou, jak jsou velký svaly, jak jsou na nich velký svaly, tak samozřejmě dělají i většinu hmotnosti, takže s nohama vážíte víc a tím pádem vyřezaný budete vážit víc a nebudete vyřezaný vážit tady 50 kilo a každý vás vlastně sundal. Takže nohy jsou velká výhoda, že máte nějakou tělesnou hmotnost navíc, i když jste vyřezaný, tak budete vážit třeba nějaký ty 70-80 kg a to bez noh opravdu nebudete vážit, protože na těch nohách je spoustu svalů a spousta váhy. A ten poslední a velmi také důležitý je, že vlastně nohy jsou samozřejmě základ pro chození, ale tak pro stabilitu vašeho těla, stejně jako záda. Zadek drží naše tělo, takže zase to je to samé se stabilitou a takže i ten zadek je důležitý na těch nohách. A samozřejmě celkově nohy, abyste byli schopní normálně chodit a tak dále, takže tohle jsou teda 4 důvody, které si myslím, že byste proč byste neměli nohy skipovat. Fakt jsou nohy důležitý, lidi, dbejte na ně a pořádně držte a já myslím, že když překonáte ty první 3 tréninky, které budou fakt peklo, bo ty tréninky ještě půjdou, ale ten týden potom bude fakt peklo, tak časem to bude lepší, budou vás bolet nohy bolet míň a budete si to třeba užívat jako já. Jak říkám, já jsem taky začínal, neměl jsem rád nohy, ale teď už to bez nich nevím představit. Takže lidi, cvičte nohy. A já se loučím. Čau.